Jsme uprostřed léta, takže téma bazény, wellness, koupaliště, asi jasné, co pro ně Shell může nabídnout. Firma Shell nabízí řadu let, kromě standardních armatur připojovacích nebo rohových ventilů, i poměrně široký sortiment výrobků pro veřejný sektor, to znamená pro veřejné sanitární prostory, ať už jsou to umyvadlové nebo splachovací armatury, ale právě pro tuto aplikaci budou nejdůležitější sprchové armatury. Pro investory je samozřejmě zajímavá na jedné straně cena a na druhou stranu si musí položit, za jak dlouho se jim armatura vrátí a jaké má benefity. Proč by si takovou armaturu měli pořídit? Ano, samozřejmě, že pořizovací náklady jsou důležité. Armatury Shell nepatří jistě k nejlevnějším, hlavně v porovnání s těmi produkty, které se sem dodávají z asijské provenience. Na druhou stranu, počáteční investice v těchto případech je vždycky třeba rozdělit na více let provozu. Tady už přichází na řadu otázka úspory vody při používání kvalitnějších armatur. Samozřejmě, že i laik si dokáže představit, pokud jsou v objektech používány běžné pákové armatury, že spousta uživatelů může nechat takovou armaturu téct a litry vody, které jsou bezúčelně vlastně využity, se nasčítávají. V případě armatur Shell, kde nejčastějším použitím na našem trhu je varianta takzvaná samouzavírací směšovací, se toto stát nemůže, protože ten mechanismus je vymyšlen tak, že po určité době po zmáčknutí tlačítka sám zavírá. Když se bavíme o wellnessech, bavíme se o lázních, tak tam samozřejmě je důležité téma hygieny vody, takže bych se chtěla zeptat na to, jak Shell k tomu může přispět, to znamená na nějaký proplach, nebo jak vlastně zajišťujete hygienu vody? V případě samouzavíracích armatur je třeba postupovat v úzkách postaru, to znamená obsluha, údržba takového objektu musí postupně obejít všechna sprchovací místa a v určitých časových intervalech, pravděpodobně jednou za den po uzavírací hodině, armatury spustit, případně počkat u nich a podržet tlačítko tak, aby tekly požadované zhruba 3 minuty. V případě elektronických armatur je to samozřejmě jednodušší. Buď můžeme v samotném systému přednastavit intervaly a časové doby, kdy se bude hygienický proplach provádět, a nebo se dá využít náš nejnovější systém elektronického propojení našich armatur do jednoho systému, do jednoho serveru s ovládáním na počítač, kdy je možno toto provádět centrálně. Známe klasický bazén, kde stop tlačítka nefungují, sprchy protékají, ovládací panely jsou leckdy pokryté rzí nebo mají nějaké takovéhle problémy. Jak je to u vás? Samozřejmě teoreticky se to stát může, ale ten systém je navržen tak, aby při dodržení základních podmínek montáže plus přípravy vody se toto riziko minimalizovalo. Samotný podomítkový box, na kterým ovládací lavice, ovládací destička je umístěna, má svoje předfiltry, které mohou zachytávat mechanické nečistoty, ale samozřejmě, že každému investorovi nebo správci objektu doporučujeme, aby v případě montáže našich armatur instaloval kvalitní mechanické filtry. Při tomto předpokladu vlastně není žádné riziko znečištění vnitřního mechanismu, tedy kartuší, případně sprchových lavic, a systém funguje v zásadě bez problémů. Tak jak jsme se bavili u lázní, tak stejný případ je u nemocnic, domovů důchodců a vlastně těchto zdravotnických zařízení, kde na hygienu vody musíme dát velký pozor, takže tam ten benefit armatur Shell je také jasný? Ano, je to
podobné jako v případě bazénu, akvaparku. V zásadě, pokud je o sprchové armatury, stejné typy můžeme nabídnout i pro aplikace v kolejích školských, ve sportovních zařízeních školských, ale i pro případ těch náročnějších aplikací ve zdravotnictví, to znamená v nemocnicích, v pečovatelských domech, nebo naopak ve školách, ve školkách. Jaké benefity to nabízí pro instalatéra? Proč by měl investorovi Shell doporučit? Jsme přesvědčeni o tom, že naše technické řešení je na té špičce, pokud se jedná o jednotlivé komponenty a jejich jaksi osvědčení v praxi. Už jenom taková drobnost jako montážní návod je v zásadě obrázkový, to znamená, že montážník může postupovat velmi jednoduše po jednotlivých krocích. Samozřejmě, že musí dbát na přesnost montáže, ale to konec konců u každého takového výrobku. A v případě údržby další servisu, výměny kartuše a podobně, má velmi rychlý přístup k tomu vnitřnímu ústroji a není potřeba například centrálně zavírat přívod vody, vypínat celou větev rozvodu, ale jenom ten jeden konkrétní, tu jednu konkrétní armaturu. Elektronický systém eShell je tedy hlavním benefitem pro provoz budov, pro facility manažery? Přesně tak. Zjednodušeně se dá říct, že čím větší objekt, tím vyšší přínos pro správce objektu, kde má pod kontrolou, dá se říct, všechny elektronické sanitární armatury v objektu, ať už jsou to sprchové armatury, umyvadlové armatury, případně elektronické splachovače. Pro ty veřejné prostory lze tam omezit dávka vody nebo nastavit dávka vody? V každém případě každá samouzavěcí kartuše má takzvaný regulační šroubek, který vymezuje zdvih pístku a tím se vlastně reguluje doba toku. Investoři se samozřejmě můžou obrátit na některá prodejní místa, jako je případ tohoto showroomu v Praze, nebo po dohodě s námi můžeme dát referenční objekty, které jsou vybaveny sprchovými armaturami Shell Linus. Pokud jde o profesionály, to znamená montážní firmy, tak ti samozřejmě jsou pravidelní zákazníci široké velkoobchodní sítě se sanitou a instalacemi, kterou naše firma leta letoucí, dá se říct, dodává. A veškeré informace, ať už technické nebo obchodní, mají k dispozici. A ta základní provedení, ať už armatur nebo ventilů, většinou jsou k odebrání skladem.